Dar! Čau! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku a tentokrát v tradiční rubrice, co jsme si zahráli, a to za měsíc březen. Ta rubrika se jmenuje, co hrajeme v kanále. Máte nějaký honorable mentions, co jste si v kanále zahráli? Jo, za náma přijel Michal Pajchl a my jsme si s ním pohráli, vlastně jste tady chvíli taky. Jo, hráli jsme s ním všichni tři a bylo to super, kromě nějakých už zavedených her nám představil právě nějaké novinky, které má v různé úrovni vydání. No nejenom svoje hry, my jsme si vyzkoušeli i novou hru od Peti Vojtěcha, kterou už oznámili Trubadůři. Kluci z Trubadůru. A jmenuje se Grit and Glory a je zasazená do takového Mad Maxovského prostředí. Jasně. A v podstatě, kdybychom to měli přiblížit, tak je to závodní hra o tom, kdo zahraje vlastně, nechci říct štychy, ale nějaké číselné hodnoty v určité míry. V podstatě znáte to z nějakých pivních her. Je to lepší oko a funguje to moc pěkně. Jo, je to super. Mně se tam líbí to téma, líbí se mi to, jak se tam pracuje s tou náhodou a pravděpodobností. Je to taková, jako, je to filler, je to jako rychlá hra relativně, ale mě moc baví a jsem rád, že ho dali do tohohle žánru. Push your luck s kartama, máte to víceméně i pod kontrolou vlivem nějakých dalších kompenzačních mechanismů. Myslím si, že o téhle hře ještě uslyšíme. Mm-hmm. Co ty? No, a když se ptal, co jsme hráli v kanále, tak já jsem do svých honorable mentions zařadil Kacíře. A to z jednoho prostého důvodu, protože se brzy budete moct těšit na video, kde to hraju s Petrem Čáslavou, který nás tady byl navštívit a při té příležitosti s námi zahrá nějaké hry. A budou let's play. Budou let's play, přesně tak, takže se budete moct podívat, jak nádherně vysvětluju pravidla téhle tý skvělý hry a jak v ní pak dostanu na frak. A myslím si, že kromě toho, že se samozřejmě můžete podívat jenom na tu část, kde vysvětluju ty pravidla, tak jenom chci říct, že Kacíř je teďka věc, která je za dveřmi a myslím si, že se na ní řada z vás velmi těší a já patřím určitě mezi ně, protože ta hra mě jako opravdu nadchla. Já mám radost, že to tak zarezonovalo, že to tak jako... A teď jsem slyšel na jednom diskuzním serveru, že zarezonovat je nový buzzword, takže bychom měli možná přemýšlet jako influenceři nad tím, čím ho nahradit. Tak, jak to otřáslo deskoherním trhem třeba? Scénou. Ano, takže to je nový hit, scéna, nový hit na scéně, takže co tam máš ty rytmausy? Hele, já na mým kanálem otřásal, já jsem si po dlouhé době zahrál hrozně vtipnou a originální hru, která se jmenuje Fog of Love. Je to, já jsem vám ji tady chtěl ukázat, ale mi teďka, ona teďka není žádná dostupná. Každopádně je to vlastně jako hra, která je hodně o nějakým jako příběhu a je to o milostném příběhu, protože vy, je to hra pro dva, nemusíte to hrát jako, asi dost často se to hraje v párek, nebo to hrajete si s partnerkou nebo s partnerem, ale nemusí to tak být. A je to vlastně jako hra, která by měla nějakým způsobem navozovat pocit nějaké romantické komedie. Má to spoustu různých jako scénářů, má to hrozně vtipně udělaný tutoriál, který nemůže dopadnout špatně, ale jsou tam scénáře, který jako nejsou kooperativní, že jako třeba jeden se snaží ovládnout toho druhýho. Jakože. Oh yeah. A tak, a řeší se tam hrozně jako vtipný situace, kdy si vybíráte prostě třeba možnosti třeba společně, jako kdy jako třeba jako jaký program na dopoledne po prvním rande byste jako zvolili. Jo, nebo je tam prostě jako, jsou tam jako krizový různý situace, třeba jako návštěva rodičů, návštěva IKEA, ta je hodně přísná. A na základě toho tam prostě jako mechanicky je to jako velmi jednoduchá hra, ale ty příběhy, které to díky těm kartám a situacím umí psát, jsou za mě jako velmi povedený a moc jsem si to užil. Bylo to je vlastně na pomezí RPGčka a diskovky, jo? Je to tak, je to jako hodně o tom, tady jako jde o to, abyste nehráli sebe, že jo? To by nebyla zábava, takže prostě my jsme hráli pár moderátorka televizních zpráv, myslím, to byla nějaká moderátorka z televize a jí nová láska byla... A teď kdo? Jsi modelka? Nebo někdo takový? Okay, super. Tak a potkali jsme se jako na večírku kámošky. Jako fakt to píše jako hrozně hezký příběhy. A za mě je to jako velmi povedený game design. Hrozně hezky to vypadá.
jako vizuál té hry je takový jako výrazný a moc mě to bavilo, takže jako pokud si chcete zahrát okay. něco takového na pomezí toho RPGčka, který vás k tomu jako hodně vede, jo, že vy tam vlastně toho nemusíte moc vymýšlet, tak je to super. Okay. Hm? No a jdeme už na číslo jedna a nekyní. Jo, tak já tady mám Tako, kočka, nebo v tomto případě čapka, dordarek, pizza. Jak už jste zvyklí u Anekena, kočka, koza. Vždycky přines nějakou hru, kterou ho donutili hrát děti? No, teďka to bylo trošičku jinak. Teďka vlastně moje malá neteř tak měla narozeniny. A když jsme vybírali nějakou hru, jak jsem tam vzal pak tady tohle, když jsme si to tam pak i zahráli. A vlastně od švagra žena je taková hodně soutěživá, že jsem měl jako strach, že buď to ublíží sobě, nebo zláme ruce těm dětem, protože tady vlastně tohle je postřehovka, taková ta dobloidní. U našich dětí teda doma taky oblíbená, to čas od času prostě vytáhneme a patří to k lepším postřehovkám za mě. No a tady vlastně je to o tom, že to otáčíte v nějakým rytmu, tako kočka, koza, sýr, pizza, tako kočka, koza, sýr, pizza a vždycky tam vlastně vykládáte ty karty a pokud se ta karta zhoduje s tím, co se řeklo, tak na to musíte co nejrychleji dát ruku a kdo ji tam dá poslední, tak si vlastně veme celý ten paklík. A cílem je zbavit se těch karet a nebo zlomit ruku teda. Protože tady v tomhle případě to bylo... Teď už ty děti jsou rychlejší, takže tam ty ruce měly. Ale, tak jsem měl trošičku ale dospělí strach, mají ty ruce větší tak, a silnější. Tak. Takže... Já si taky pamatuju, že jsem měl jednou u Jungle Speedu fakt posekaný ruce od nějakých nechtů. Jo, a to jsem měl moc, no, tam jsem to měl moc krát. No, tam jsem to měl moc krát od nějakých nechtů. Vlastně. Protože jak se hrabalo potom, takže vlastně to schvádilo k tomuhle, že to jako zebereš a když už někdo držel ten, tak to bylo Takže každopádně, pokud hledáte nějakou malou vtipnou postřehovku, tak tady tohle od Alby. Má to už podle mě takový jako 3-4 variace na trhu. Jo, a dokonce jedna zábavný. Pro úplně malý děti. A bude další dokonce. Na odvrácený straně, kdy máte ze zadu ty karty. Třeba bude 8-bitová varianta. Mě tady ty postřehovky s mluvením hrozně baví. Já od jak živa zbožňuju švábí salát, což je vlastně trochu tohle jaký twist na švábí salát. Ale je to super, no. Co tam máš ty jako číslo? Já tady mám jedno. Svět po nás. Svět po nás je novinka od Blackfyru a je to samozřejmě taková mechanická euroidní hra, která má také postapokalyptické téma Planety opic. Úplně taková jako jenom zajímavost, tady samozřejmě znalci z Prahy ví, co to je za památku. Tam je jako zajímavé to, že každá ta lokalizace a nějaká jazyková... Brněcká radnice. Brněcká radnice. Každá... Na ty z Prahy ví, jo. Každá jazyková mutace má nějakou svoji dominantu, takže tam najdete třeba Eiffelovku nebo Braniborskou bránu, Koloseum, Šikmou věž, nebo nevím přesně, co všechno za věci je, takže jsem rád, že tady česká verze má též jako lokální památky, on tady je třeba i asi Karel IV. Předpokládám, nebo něco takového, tady Hradčany na pozadí, takže... To jako, si Van Sound docela zakreslil. To si máchnul, no. No a každopádně, abychom nemleli jenom o té krabici, tak je to o tom, že vy vlastně rozšiřujete svůj balíček s opičkama, takže je to takový víceméně deckbuilding, nicméně vy ty v každém kole vysíláte nějakou opičí tlupu, což v praxi znamená, že dáváte ty karty takhle k sobě a snažíte se propojit ideálně co nejvíc rámečků, které vám jednak přinášejí nějaké suroviny. Suroviny přetavujete ve vítězné body nebo k nějaké dodatečné akci. No a samozřejmě vítězí ten, kdo má nejvíc bodů. Což mi ale přijde i jako takový zajímavý finální touch té hry v tom, že se vlastně snažíte ty body získat co nejrychleji, protože ten první, který dostane 80 bodů, se stává vítězem a uzavře celou partii. Takže není to jenom o tom si ten engine vlastně v tom, jak nakupujete ty karty do toho balíčku, vymyslet, aby nějak fungoval, ale zároveň nesmíte zaostat. Přesně tak. Tak. Hele, já jsem si zahrál Cyberpunk. Cyberpunk, já miluju Cyberpunk jako téma, miluju počítačovou hru Cyberpunk, teď jsem ji nedávno znova dohrál s rozšířením Phantom of Liberty, který je geniálně napsaný, je to hrozně pěkný, hrozně pěkný datadisk, který je super a má tunu různých zakončení, to já mám rád, že to může dopadnout jako asi 6 různýma způsobama, možná víc. Znalci mě doplní. No a tak jsem se těšil na
tuhle deskovku. Ona shodou okolností teďka bude na Kickstarteru další s touhle licencí, ale nedělá jí Simon, ale dělá jí Go On Board, tedy ty, co dělali Zaklínače Old World, Poláci. Okay. Tak jsem na to, no samozřejmě to zabiku, jako vůbec o tom nebudu přemýšlet, že ne. Takže jsem na to zvědavý, ale protože mám hrozně rád tuhle licenci, tak jsem se na tuhle hru relativně dost těšil. A odehrál jsem zatím ji dvakrát, ale v takových, řekněme, hodně základních scénářích. Mm. Respektive hráli jsme tutoriál a první scénář. Tutoriál se hraje jenom na menší počet vítězných bodů a první scénář, který tam je, tam jenom dává nějaký drobný eventy do té hry. Každopádně je to hra... Děláš backboxing, prosím tě. Jasně, určitě, je to hra vlastně area control typu, to znamená vy na herním plánu, který představuje Night City, hrajete za jeden z gangů, který znáte své počítačové hry, takže můžete hrát za Tigří z páry nebo za Milestorm a tady takovýhle jako party. No a v jednotlivých částech města máte svoje mlátiče, techniky a hackery, který fungují různým způsobem, probíhají tam nějakým způsobem boje o ta jednotlivá území, což je potom jako vtipný, protože tam hrajete nějaký jako karty. Trošičku mi to v tomhle připomínalo Blood Rage, protože často můžete, jako ta karta počítá s tím, že třeba prohrajete, nebo budete dělat nějaký sebevražedný útok a podobně. Do toho balíčku se ale kupujete karty nový, s novejma zbraněma, který to můžou mít hodně překvapivý efekty, ale celý je to hlavně o tom, že ovládáte ty jednotlivé lokace, vytlačujete se z nich a za to získáte vítězný body, který získáte plním nějakých questů, ale ten základ je vlastně jako relativně jednoduchá hra. Já jsem hodně zvědavej, co s tím udělají nějaký pokročilý scénáře a ty rozšíření, na který jsem dost zvědavej. Takže zatím jako nejsem určitě zklamaný, ale těším se na to, až se to zahraju víckrát. Ale ten základ je vlastně jako relativně jednoduchá area control hra, na kterou se doufám nabalí nějaký další zajímavý věci. Takže tak. Obrovské krabice pokračují. Tak, po té velké krabici já tady mám jednu malou. A já jsem si krátce po vydání, protože to nám dorazilo teď, zahrál Čaroděje, což je hra, kterou znám už jako drahně let. A je to taková malá chyta. Dokonce z 80. 40 let letos slaví. A u příležitosti 40. jubilea vychází. Jsme to vydali. A u příležitosti jiného jubilea, a to prvních narozením planety, jsem pravda. Si to stihl zahrát. Takže já jsem si tady v rámci prvních narozenin, když se večer hrálo, tak sednul k Čarodějovi. Hráli jsme to v šesti lidech, což je jako vtipný počet, protože pak jako máte relativně omezenou kontrolu na to, co se tam stane. Ta hra je hratelná vlastně ve třích a šesti. Přičemž je to štychovka, ve které vy se snažíte odhadnout, kolik štychů zahrajete. Začínáte první kolo s jednou kartou, v těch šesti se hraje 10 kol a v desátém máte každý 10 těch karet. No a vy předtím řeknete, já se beru jeden štych, já se beru dva. Většinou samozřejmě vůbec nesouhlasí to, kolik ti hráči dohromady chcou sebrat štychů a kolik je možno sebrat štychů. Jasně, samozřejmě. No takže se to někomu nepodaří, ten má za to mínusový body, ten, komu se to podaří, tak má plusový body a sčítá se vám to skrz jednotlivýma kolama a kdo na konci má nejvíc bodů, tak ten zvítězil. No a kromě klasických čtyřech barev karet od jedničky do třináctky v tomhle případě, tak tam máte ještě čaroděje, který vlastně dokážou vzít ten štych. První zahraný čaroděj automaticky vyhrává jakýkoliv štych, přebije jakýkoliv trumf. Mm-hmm. A šašky, který jako nemají barvu a v zásadě nic moc jako zásadního nedělají. Okay. Takže za mě čaroděj jako dobrý tip pro všechny, kdo mají rádi mariáž. Tak. Jasně. Co bylo tvoje number two? Number two, tak já tady vezmu po pořadě Pochmurný kraj. Hero County. Takže tady vás zdravíme do Fox in the Box. A je to další spolupráce tady toho vydavatelství s vydavatelstvím Off the Page. Možná jste už zaznamenali Mind Management, kteráž to hra navazuje taky na komiksovou sérii, tak stejným způsobem je to právě i Pochmurného kraje. Ten ale zároveň vyšel i v češtině, takže možná někteří z vás četli. A můžu doporučit, ten komiks je jako opravdu nádherný, napínavý a
plnej dramatických zvratů. Ostatně a to je právě tematicky co? Ten komiks? No, je to někdy třeba 30. letech v Americe a je to o tom, že tam nějací místní vidláci upálili, pověsili a uškrtili čarodejnici a ona se teďka jako po letech jako vrací mimo jiné prostřednictvím svých dětí a nějaké své rodiny tam na ten kraj pochmurný se snaží prostě uvalit nějaké zlo, kletby a tak dále. Nicméně jsou tam ještě další plot twisty, které nebudu spoilovat, takhle by to bylo jako velmi zjednodušeně řečeno. No a vy vlastně jakožto hráči jste si vyberete jednak nějaké strany a zároveň i konkrétní charaktery, za které budete hrát. A velmi bych chtěl zdůraznit to, že ta hra je jako velmi asymetrická a vy se takhle utkáváte na takové hexové mapě a snažíte se jako splnit cíl, který je vlastně pro tu vaši herní stranu nutný ke splnění. Co mě přijde další jako skvělá věc je, že pokud znáte prastarou hru Shogun, tak jste určitě obeznámeni s tou házecí věží, tak tadyhle je prosím vás součástí té krabice. Kdybyste si to koupili, prosím nereklamujte nám to, ta díra je tady schválně. A tady, jo, že vy tady takhle takým lejkem sypete kostičky, jak propadávají. No a stejně jak třeba znáte z toho Shoguna, tak nemusí vypadnout všechny, protože se můžou zachytit v té věži. No a pak samozřejmě můžou vypadnout někdy jindy, když je ideálně chcete, co nejvíc. No ale právě tím, že ta hra je z mého pohledu primárně dvojkovka, byť jde hrát až ve čtyřech, tak máte vlastně pod kontrolou to, že tam nebudou padat kostičky strany, která není aktuálně v boji. Takže což se u Shoguna občas dělo a to mě přišlo tadyhle jako dobře vymyšlené. A ty jsi to teda hrál ve dvou? Já jsem to hrál jenom ve dvou, protože ono je to ještě důležitý zdůraznit, že ta hra jako ne, že by byla nějak jako extrémně složitá, ale má jako velmi příkrou učící křivku. Ale autoři si toho byli vědomi a tak udělali vlastně tutoriál rozdělený do pěti kapitol. Já jsem na naštěstí hrál zatím jenom úplně první partii, tudíž jsem neobjevil ještě všechny jako dramata a zajímavosti té hry, ale už v tom omezeném scénáři té první kapitoly mě to přišlo jako velmi zajímavé. Ono je tam pak jako důležitý zdůraznit, že hra ve třech, potažmo ve čtyřech je až v té poslední kapitole a je jako třeba u Rootu nebo u jiných jako velmi asymetrických her důležité, aby to všichni hráči dobře uměli. Takže proto bych znova zdůraznil, že si myslím, že ta hra je primárně pro dva hráče. No, takže možná se pletu, ale to se dozvíme, až třeba to odehraju víc nebo mě někdo opraví v komentářích. Ale každopádně, i když nejste třeba znalci té, nebo fanoušci té komiksové série, tak dejte té hře šanci, podívejte se na ní, protože pominuli výtvarné zpracování, které je úplně uchvatné, tak i ten herní zážitek je rozhodně super. No, já jsem si zahrál nový Divokraj, už v české verzi. Protože jsme dostali předprodukční vzorek Divokraje Dálavy. Je to důležité říct, že to je samostatná hra, která má s Divokrajem spoustu společného, ale je tam spousta jako nových věcí. Hlavně tam fungují nějakým způsobem lodičky, to znamená, že vás ta hra odměňuje dost často za nějaký konkrétní typ Zahraných karet, přesně tak. A to vám posouvá lodičku, můžeš ukázat. Backboxing, jasně. Tam to možná uvidíte, okolo toho herního plánu jsou naznačené jako mušličky, kolem kterého jezdíte tou lodičkou. A kromě toho, že za to získáte body, tak dost často za to získáte suroviny, což je takový pěkný přídavek k tomu, že dostáváte nějaké suroviny navíc, které se vám rozhodně můžou hodit. Ale jinak je ta hra jako v něčem je taková jako sevřenější než Divokraj, ale jinak je to hra Divokraj samozřejmě velmi jako podobná. Takže pokud jste jako velcí milovníci Divokraje, tak si myslím, že pro vás, že se vám bude líbit i Dálava, a pokud Divokraj původní nemáte, tak to může být dobrý
start. No, už tak. Pokud třeba chcete začít s hrou, která už nemá 7 rozšíření. Mně právě přijde, že jako ochloupek složitější než Divokraj, zejména právě v získávání surovin, které potřebujete, a zároveň jsou tam jenom takové jako drobné pravidlové detaily, které to maličko posouvají dál, nicméně není to nic dramatického, a tudíž pokud Divokraj znáte, tak do téhle hry naskočíte úplně jako velmi, velmi snadno. Je tam vlastně jako souhrn toho, co je tady jinak než než v Divokraji. No, moje trojka je Stone Spine Architect. To škoda, že to nikdo nedělá česky. No. To se nám tak líbilo, ta hra. Což je hra ze světa Hrdiny v kostce. Je to hra od tvůrce kartografů, od Jordiho Elena. Edena, ne Elena. Je to hra o vytváření labirintu. Vlastní poznáte podzem. Podle toho Minotaura. Takže vy tam nebudete bojovat s nestůrama, vy naopak tam ty nestůry budete vkládat právě pro ty dobrodruhy, který se s nimi mají vypořádat v nějaké jiné hře ze světa Hrdiny v kostce, což je taky stejně jako kartografové dobrý zdůraznit, že tohle je ze stejného univerza. No a... Samozřejmě Aaron žertoval, tady ta hra bude v češtině. Bude v češtině, už ji pro vás překládáme. Ta hra vlastně funguje na principu draftu, kdy vlastně tam postupně draftujete jednotlivé části toho dungeonu. Vy máte předem daný nějaký zadání, co byste tam měli ideálně mít, a podle toho, kolik toho zadání splníte, tak získáte vítězných bodů. Ale ta hra je vlastně jako point salad, že tam ty hry můžete získat ze spousty dalších zdrojů. Po každém kole si vlastně budete brát nějakou bodovací kartu, která zase určí, za co získáte body v té dané hře. Funguje poměrně vtipně. Tady si budete do té hry kupovat různé dílky. Přičemž to vlastně funguje tak, že podle toho, kolik zaplatíte, tak o tolik se propadnete tady na tom příjmu nebo na těch zlaťácích, a nejde to kolem hodinových ručiček. To znamená, že vždycky ten, kdo má nejvíc peněz. Daný chvíli peněz, tak je na tahu a může něco koupit. A může si koupit něco levného nebo naopak něco drahého a potom spekuluje, se na ně ještě něco zbyde. Ta hra má v sobě vlastně, nás to všechny jako na začátek hrozně bavilo, na to, že to je hra na hoďku, tak se tam toho děje jako... To ani hoďku natrvá, tak tři čtvrtě hodiny. No, tři čtvrtě, mezi tři čtvrtě hoďkou a hoďkou. Záleží na tom, ono tam totiž jedna věc je poměrně zásadní, že vy si při každém tom pasování od nákupu vybíráte nějakou kartu úkolu, která se potom, nebo nějakou další skorovací podmínku, která se počítá jenom vám, a to může to malinko jako prodloužit, když ty karty neznáte, ale těch věcí, za které můžete získávat body, je spousta, důležitý je propojování těch chodeb v tom labirintu s východem a záchodem. Tak, proč se za to můžete taky dostat hodně bodů? Jak se to řekne? Vchod. Vchod a východ, jo. A odchod. Ne, nás to všechny jako nadchlo, dá se to hrát až v pěti, všichni hrajou tu draftovací fázi samozřejmě společně, takže kde se to natahuje při tom větším počtu hráčů, jenom ta fáze nákupu, ale není to nějak dramatický, a jak říkám, na to, jak je ta hra dlouhá, se tam toho stane, relativně krátká, jak se tam toho stane hodně. Jo, děje se tam toho dost, no. A po každý můžete hrát na něco jiného a mít úplně jiný labirint. A my jsme rádi, že to budeme dělat. Jo, je to fakt super. Tak jo, takže jdeme v závěru. Takže tady se taky staví v téhle hře, nicméně tato krabice je o poznání větší a nadupanější. Zámky šíleného krále Ludvíka přinesl poměrně nedávno Mindog a je to vlastně přepracovaná verze těch původních zámků. A tady samozřejmě musíme říct, že ta krabice jako úplně je tam přehršel, oplývá spousty nějakých deluxe komponent, samozřejmě nádherný insert, pěkný markery, ale ze všeho nejdůležitější je, že ty dílky jsou krásně ilustrovaný, vyprodukovaný na kvalitním kartonu a tak. Nicméně, co je důležitý, v průběhu tady té hry budete nakupovat jednotlivé místnosti, které budete vkládat do svého zámku takovým způsobem, abyste získali co nejvíc bodů, přičemž některé místnosti přinášejí body
sami o sobě některé místnosti vám zefektivňují zisk vítězných bodů za to, že přikládáte nějaké konkrétní místnosti. No ale tím, že každá z nich má nějaký jako šílený tvar, prostě od čtvercu obdélníku po nějaké kosodelníky nebo nepravidelné mnoho prostě mnoho stěny. Tak díky tomu vám prostě tady před váma na stole poroste úplně změť místností a bude to opravdu šílený zámek. A to je na tom vlastně hezký, že ty musíš operovat nejen s tím, jaký ty bodové hodnoty ti to dává, ale musíš to ještě do toho dámku správně nacpat. Přesně tak. Protože zkombinovat ty jednotlivý typy tvarů není úplně snadný. Ale zároveň vy jste odměňovaný za to, že tu místnost takzvaně uzavřete, to znamená, že všechny vchody nebo východy, chcete-li, jsou na tom dílku označené a podle velikosti se i mění. Tak ve chvíli, kdy je propojíte všechny, tak se vám odemkne nějaká dodatečná věc, dostanete prostě body nebo nějakou odměnu navíc. A tím pádem je to jako o to větší výzva. A možná drobná nevýhoda je to, že ta hra zabere jako opravdu mnoho místa, jo? Že ty dílky jsou velký a tím pádem, když hrajete třeba 3-4, tak takovýhle stůl zaplníte velmi hravě. Ale zároveň to potom krásně vypadá. Je to nádherné, to rozhodně ty ilustrace jsou super. Nicméně mě ta hra vlastně připomněla, jak moc mám rád Mezi dvěma zámky a vlastně pořád, kdybych si měl vybrat, tak volím spíš to Mezi dvěma. Bohužel ta už se nedá v češtině sehnat, což je velká škoda, ale ten vlastně pocit z té stavby je tam stejný, byť je tam něco navíc, ale tadyhle ta verze to aspoň jako nahrazuje i kromě těch jako luxusních věcí, tak právě tím pocitem z té stavby, takže zámky Šíleného krále Ludvíka jako super záležitost v nádherném novém zpracování. Yep. A vlastně i s rozšířením se dá sehnat. Jo, pořád pokud máte rádi budovatelské hry, tak tohle je jedna z těch jako opravdu skvělých. Oproti tomu budování si úplně neužijete ve Válce v říši divů. Hezký osnímste. No, tak... Ten se poved, ano. Nicméně, no, nebo jako velmi sedí ten příměr, když někdo říkal, že Kvedlalové s Kvedlinburgu potkali Blood Rage, tak to je přesně tohle, protože ta hra funguje s nějakým backbuildingem, který mě úplně nenávidí, jsem zjistil. Že jsem měl asi jako 30% šanci, že si vylosuju špatný žeton a vylosoval jsem si ho 4x za sebou. A to už jsem měl, jako to už bylo kousek od flip tableu, jako table flipu teda, pardon. Nicméně je to jako výsostně hráčská hra, poměrně dlouhá a v podstatě náročná. Ne na to, že by to mělo nějak extrémně složitý pravidla, ale na to, že tam budete jako řešit spoustu různých věcí a efektů. Budete řešit nějaké schopnosti své frakce, které budete odmykat, budete řešit jednotlivý typy potvor a žetonů, který nějakým způsobem fungují, protože vy do té hry budete dostávat jednak svoje nějaký stoupence, kterýma budete obsazovat jednotlivý území, ale druhak tam budete moct najímat různá stvoření, podobně jako v Blood Rage právě, různá mýtická stvoření z říše divů, které vám budou pomáhat a tak dál. Je to vlastně soubojový area control, kde se snažíte jednotlivý, nebo v první části té hry si nabíráte karty, které vám právě umožňují rozmisťovat jednotky, nabírat žetony, případně s nimi různým způsobem pracovat. A v té druhé části se potom bojuje o jednotlivá území v říši divů a za to máte vítězné body a tak dále. Takže mě vlastně jsem hrozně jako přemýšlel o tom, proč je to daný zrovna do tohohle světa. Mm-hmm. Každopádně má to jako za mě velmi, velmi povedený vizuál. Ta hra vypadá strašně hezky, strašně se mi líbí ty ilustrace, má to jako úplně parádní atmosféru. No hlavně ještě přeprodukovaná. Je docela dost. Ona zabere opravdu, jako na tenhle stůl jsme měli opravdu ve čtyřech hráčích se problém vejít, protože ona toho místa vyžaduje opravdu hodně, takže chce to spíš ten pingpongáž, hlavně kdybyste hráli v pěti, protože se to dá hrát od 2 do 5 hráčů, ale patří to mezi ty hry, které já bych osobně chtěl hrát zase v tom vyšším počtu hráčů, protože potom ten area control, to přetahování o ty jednotlivé
části té mapy je zajímavější. Byť to má mapu rozdělenou na dvě části, kde je jedna menší, nebo pro menší počet hráčů, jedna pro větší. No já jsem to hrál v těch pěti a už to na mě bylo trošičku dlouhý, se přiznám. Jakože že mi přišlo, že tam jako relativně dost toho downtimeu, když se tam prostě přitáhlo ti ostatní. A jinak mi to přišlo super. Jako mně se to líbilo, herně to bylo fajn, ale v těch pěti hráčích mi to přišlo, že to hraje snad 3,5 hodiny. Jo, těch 25 minut na hráče je nadnesené. No. To je 25 minut na půl hráče. No ne, to se podle mě... Ani když tu hru budete mít nahranou, tak se na tenhle počet nedostanete. Tak nemůžu tam napsat 45 minut nahrát, že by nikdo nehrál. Jo. Proč ne? GMT to dělá běžně. Tak GMT, GMT má v jedných týka pravidlech, co to bylo? To bylo Pacific War, myslím, tam má napsáno, že kampaň můžete hrát, pokud máte opravdu volné léto. To jinak se to nedá dohrát. To asi 200 hodin času. To. Skvělý. Tak, tak tady to tak není, nepotřebujete volné léto, ale vyhraďte si na tu hru určitě. Když budete hrát poprvé aspoň 3 hodiny. Tak. No a... Takže to byl náš březen. To byl náš březen. Napište nám, co březnu bavilo vás. My se budeme těšit, jestli si něco zahrajeme v dubnu. No, a z toho... možná. Možná si něco zahrajeme. Jo, já si povím něco zahrát na Comic-Conu teďka. Jo, zase tam budeme taky jenom hrát, to je jasný. Jako když už si hrajeme v Planetě, tak na Comic-Conu. Filip bude za Anakena pracovat a Anaken se bude socializovat, říkat historky a hrát. A to je taky potřeba. Ne, to je velmi potřeba. Já, ty jsi na to expert, takže to nebyla vůbec řídka. Pak by se zjistil, že neumím moc těch pravidel. To se může snadno stát. OK, tak jo, takže my děkujeme za pozornost a... Hrajte hry na jaře. Brzy na viděnou. Ahoj. Mějte se parádně, čau. Čau.